Naše děti jsou úžasné. Kdybych mohla pomoct všem a to je moje přání, tak bych byla nejšťastnější člověk na světě. Domova. Já nejsem z dětského domova, já jsem plynule přišla od rodičů k babičce, která se o mě doteď stará. V dětské domově jsem byla od narození, kdy mě dali do babyboxu a do 4 let. No, byl jsem chvíli v dětském domově a pak jsem mě vzala pěstouka. Pocházím z 9členné rodiny, ale moje rodiče jsou rozvedení. No, já jsem se dozvěděl o talentu La Sofia z dětského domova. Jak je vnímám, že bych si je vzala všechny domů, kde bych mohla. O to víc mě to žene k tomu, že bych chtěla školu, internát, který by je vyjmul z jejich prostředí a celoročně by měli prostředí plné talentů, kde by měli internát, celoroční výuku a bylo by to všechno jenom o umění, o talentu a o studování a o vzdělání. Tak vlastně v létě to bylo 4. Barbočino soustředění a tohle je její 4. galakoncert a vývoj tam vnímám určitě obrovský. Barborka působí na pódiu mnohem suverénněji, vlastně je schopná i na požádání dělat věci, které se tady dělají hodně spontánně, anebo prostě změny na poslední chvíli je schopná akceptovat, což si myslím, že pro dítě s Aspergerovým syndromem je jako obrovský pokrok a posun a že jí to vlastně hrozně posunulo. Pro mě asi největší zážitek byl, že se objevilo pár osobností, které mají neskutečné charisma. A jsou to, já tomu říkám, zvláštní osobnosti a ráda bych se s nimi potom v praxi nebo na škole potkala. Vlastně některé z těch dětí, které jsme tady viděli, tak se později staly jejími žáky, což je fantastický a moc jí to přeju. A já bych si přál za sebe, jako režisér, abych se mohl už za několik let s nimi potkat jako s interprety. A myslím si, že tam mnozí z nich na to fakt mají. Trápí mě se nošit dým a trápí mě krása. Dlouhá bílá žhoucí. La Sofia je skvělý projekt, protože dává dětem naději. A dává jí takovou, že když bude pracovat a pracovat a pracovat, tak to může někam dotáhnout. Když se učí texty, tak přistupují k tomu přesně jako k básním. A prožívají si v těch textech své životy. A žalují, jako vždycky. Synkopa, zní opět mámin hlas, nastal ten správný čas, lásku přát. Každý z těch dětí má nějaký zájem. A někteří mají fotbal, někteří mají hudbu a ty, co, když to vnímám z pohledu kapely, tak ty muzikanti nic jiného než hudbu nemají. A to je asi zásadní, co jim La Sofia nabízí, že můžou na chvíli někam utéct, kde v podstatě můžou být šťastní jenom oni sami se svým koníčkem a s tím, co je naplňuje.
mám tu sestru, které samozřejmě fandím, ale fandím všem, protože jsme všichni strašně dobří kamarádi, máme se rádi a věřím tomu, že si všichni navzájem přejeme a podporujeme se. Mně to dává teda určitý uspokojení a radost, že pomáháme dětskám, který třeba by v životě neměli možná uplatnění, jak by si představovali, kdo ví, kdyby skončili, a tady mají obrovskou šanci se uplatnit a vlastně si splnit svůj životní sen. Samozřejmě, že mě ta Sofia finančně podporuje, protože mi vlastně dlouho platila základní uměleckou školu. Teď mám podporu i vlastně při studiu na té konzervatoři, takže tam je ta opora veliká. Iveta mi je vlastně, dá se povedat, že vzorom. Že všetko se dá, len treba chcieť a pracovat na sebe. Finančně mi pomáhá, že mi platí školu a fotbal a teďka mi před dvěma měsícema pomohla se dostat do lepšího klubu fotbalového. Iveta je podporou, určitě osobnou podporou a dává takový ten cíl, že kudy jít, čeho se vyvarovat. Teď královnou jsem já. Obdivuji ty děti, že prostě se tam postaví a takhle to tam prostě live dají, to je něco neskutečného. Tím, že se můžou dostat do tohoto projektu, tak mají v sobě takovou tu ambici, že na sobě pracují víc a že mu ten fotbal berou víc vážně. A myslím si, že i sami dokážou se zlepšovat a jakoby o tu nominaci na ten další ročník se lepší poprat. Takže určitě ano, pokrok tam vidím. Tady to je opravdu ojedinělá akce, kterou v podstatě Iveta spolu s dalšíma lidma dělají už, tuším, je to 7. rok. A je to nádherný, je to úžasný a já pořád říkám, každý rok říkám, že važme si toho a pokud možno, ať se najdou další lidi, kteří pomůžou a bude to od roku lepší. Do mě zbláznil náš pohled do očí. V dnešním světě nejdůležitější víceméně je ta integrace. Hlavně dětí, kteří třeba jsou ze slabších sociálních vrstev. A v tomto směru máme ještě co dohání. Nadace La Sofia má cenu, protože ti kluci tady dostávají základy nejenom k tomu fotbalu, ale i k tomu, jak se mají chovat mezi sebou. Všichni, co se toho účastníme, tak to děláme, protože nás to baví a protože to určitě dává smysl. Když člověk vypadne z toho velkého fotbalu, a prostě teď mezi tady těma dětma vidí, jak ty děti z toho mají radost a pro ně je to prostě, pro ně je to vítem, tady dali jsme to, prostě ti děti tím žijou a člověka to do toho vtáhne, staví ho to. No, radujte se! Všichni ty ambasadoři, kteří s nimi pracují, tak všichni říkají, jak jsou neuvěřitelně talentovaní, neuvěřitelně. Všichni muzikanti, špičkoví muzikanti, kteří přicházejí prostě na akademii a doprovázejí ty děti, mě pak večer řeknou prostě obdiv. Velký. Větříček. Protože oblaka, mráček se rozhodl, že bude v jiném údolíčku a ne tady. Tak když se řekne sociálně slabší rodina, tak si představím rodinu, která na tom není třeba finančně nejlíp. Já se tak někdy cítím. Že jako nejsou moc bohatí, že to mají v životě velmi těžký. Já jenom prostě o tom asi nemůžu moc mluvit, protože si to nedokážu představit vůbec. Vůbec. Tak já jsem Zisko Jomlova a byl jsem v pěstounské péči a musel jsem jít do toho domova asi před rokem, protože ta pěstounka umřela. Majitel nás vyhodil a tak pak pro nás přijela ta to paní sociálně a vezla mě do Budišova na Budišovku. Já jsem z dětského domova na Čeladné, jsem tam asi 7 až 8 let a proč tam jsem, to nevím. V dětském domově jsem, protože mi táta umřel a máma se odstěhovala do Anglie. Já jsem z dětského domova ze Staňkova, jsem tam 6 let. A nevím taky, z jakých důvodů jsem se tam dostal. Lidi mají pocit, že v dětských domovech jsou jenom romské děti. To je strašný nesmysl. Nejsou. Je tam obrovské množství prostě dětí,
o kterých by to člověk vůbec neřekl. A tady se to vyrovnává, tady je to úplně jedno. Tady je jedno, jestli je někdo Rom, nebo je někdo bílej, nebo strakatej, nebo dalmatín. To je úplně jedno. Protože ty děti vědí, že mají osud, který není úplně tak fér. A dokážu se přesto prostě překopnout. Zapadněte už. Říkám, užívám si to a jsem rád, že vlastně v tom projektu jsem. Jsme pro ně nějakým způsobem takovou jakoby jistinou do života. Vím, že jsem tu doma, že nemusím mít strach, že vím, že mám tady kamarády, rodinu, prostě je to má druhá rodina. Já bych strašně ráda jako dala i Větě sílu, aby ty lidi dokázala přesvědčit o tom, že pomáhat prostě není něco, co člověk tak udělá a jako udělá to tak jako z plezíru. To je prostě povinnost. Pomáhat je povinnost. Máme tady talentovaného chlapečka, který prostě matka všechny tři děti nechala o Vánocích doma a malinký miminko to nepřežilo. Máme tady talentovaného fantastického chlapce, který má na dosmrti poškozené ledviny. A holčička, tyto dva skončily, vlastně byly odejmuti od matky a o chlapce se staráme už 4 roky v akademii a jsme jeho život, jsme všechno. La Sofia mi určitě v budoucnosti pomůže rozvíjet můj talent. Je to pravda a pomáhá nám strašně. Nadává nám taky pocit, že někam patříme. Co můžu nabídnout sponzorům a partnerům, kteří vlastně nám zajišťují to, aby La Sofia to fungovalo, aby jsme byli lepší a lepší. Co můžu nabídnout? Žádnej tunel. Můžu nabídnout jenom to, že vidí, do čeho vložili peníze. A to, co vidí, jsou diamanty. Diamanty v lidské podobě, to je pro mě nejdůležitější. Nic víc jim nabídnout nemůžu.